čtení z knihy proroka Ezechiela. Tak praví Pán Hospodin. Já vezmu z vrcholku vysokého cedru slabou větévku, ulomím je z jeho nejvyšší výhonku a zasadím je sám na vysoko vyčnívající hoře. Na vysoké Izraelově hoře ji zasadím, vyžene větve, vyraší výhonky, ponese plody, stane se nádherným cedrem. Pod ním budou hnízdit ptáci všeho druhu, budou hnízdit ve stínu jeho rotolestí. Poznají pak všechny polní stromy, že já jsem Hospodin. Ponižuji strom vysoký, povyšuji strom nízký, dávám uschnout stromu zelenému, vypučet stromu suchému. Já, Hospodin, jsem to řekl a učinil. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Korintianům. Bratři a sestry, jsme ustavičně plni důvěry. Víme, že dokud jsme doma v tomto těle, jsme jako vyhnanci v cizině, daleko od Pána. To proto, že v nynějším stavu v Boha jen věříme, ale dosud ho nevidíme. Jsme však plni důvěry a chtěli bychom raději opustit domov tělesný a odebrat se do domova k Pánu. A proto stůj co stůj, usilujeme o to, abychom se mu zalíbili, ať už v domově těla zůstáváme, nebo se z něho odebíráme. My všichni se přece musíme objevit před Kristovým soudem, aby každý dostal odplatu za to, co za života udělal dobrého nebo špatného. Slyšeli jsme slovo Boží. Ježíš řekl zástupu, Boží království je podobné člověku, který zaseje do země semeno, ať spí nebo je vzhůru. Ve dne i v noci semeno klíčí a roste. On ani neví jak. Země sama od sebe přináší plody. Napřed stéblo, potom kvas, pak zralé zrno v kvasu. Když pak se ukáže zralý plod, hned člověk vezme srd, protože nastaví žně. Řekl také, k čemu přirovnáme Boží království, nebo jakým podobenstvím ho znázorňujeme. Je jako hořčičné zrnko. Když se zasévá do země, je menší než všechna semena na zemi, ale když je zase to, vzejde a přerůstá všechny jiné zahradní rostliny. Vyžene tak velké větve, že ptáci mohou hnízdit v jeho stínu. Mnoha takovými podobenstvími jim hlásal Boží slovo, jak to mohli pochopit. Bez podobenství k ním nemluvil. Když však byl se s těmi učeníky sám, všechno vysvětloval. Slyšeli jsme slovo Boží. Ještě než Jan začne promlouvat, tak chci opět pozvat děti, které ještě nedokážou poslouchat kázání, aby šli na svůj program do zpovědnice. Podle toho, co jsem tam viděl předevší, tak tam budou dneska zasazovat semínka. Tak já děkuju Pavlovi za možnost tady být s vámi.
No to jáhenské kolečko ve Vikariátu město se koná všude tam jednou za čas, kde není v té farnosti ještě jáhen, což žel výma severního Přeměstí je tady všude. Tak se chci být takovou tichou výzvou k tomu, jestli by třeba farnost katedrální časem neměla vlastní jáhenské povolání. Pak slibuju, že už bych sem této roli nechodil. Teď je mi blízké také sem přijít jinak už ten ceremoniální jáhen, který držel pan Buskovoj tadidlo, zkrát za rok a být tady trošku jinak než v této podobě. A dnes je mi ještě speciálně blízké, že tady mohu být proto, že je to přesně skoro na den 26 let, kdy jsem byl tady můj nastávající ženou představen jejím rodičům jako jeden z ministrantů, který tady tehdy ministroval a oni po mši svaté jim se byl tehdy takto představen. Tak to má nějak takový lidský příběh. Ale pojďme teďka k tomu Božímu slovu, které jsme slyšeli. V tom druhém čtení jsme četli a vnímali tu Pavlovu výzvu přemítání nad smyslem života, nad tím podstatě, jak se křesťan má v tom životě cítit, jestli tedy tady ten svět a ten svůj pozemský život máme nějak jako co nejrychlejší si prožít a chtít podstatě z toho světa utéct, anebo naopak se ním nějak jako zabydlet, jak to teda vlastně je. A já bych možná jsem přinesl kousek toho františkánského šeby našeho, který často mluví o tom, že to naše pozemské putování je prenatální přípravou života člověka pro věčnost. Tak když se podíváme na to, jak probíhá v našem lidském řádu život počatého dítěte, jak těch 9 měsíců v tůně matky, tak nějak určitě je důležité, aby probíhaly zdravě, aby to bylo bez vážných nehod, úrazů. Ale cíl asi toho celého období, že to prenatální období je, aby to dopadlo dobře a po těch 9 měsících se narodil zdravý život. Tak tedy není cílem, aby ten počatý plod si to v tom lůně matky co nejvíc užil, aby třeba s tou maminkou navštívil už v tom bříšku co nejvíc zemí na světě, možná jsem ten na vzdělání, aby už možná první akademický titul zažil nebo dostal dokonce k tomu mě matky, nebo aby se dokonce už ke svému narození narodil nějak zajištěn nějakým zlatým stříbrem. Zkrátka ne, aby zdravě rostl a sílil a stal se potenciálně připraveným pro to, aby byl samostatným životaschopným pak jedincem oddělen už od na matky. Tak nějak asi je to podobně s tím naším dýcháním tady v tom našem omezeném těle, který má spoustu limitů, křehkosti. Ne, my to nechceme nějak rychle ukončit. Ten život nám daroval jako dobrý přes všechno zlo, které se nějak se do toho světa dostalo, tak máme ten život tady žít naplno, ale cílem je nějak ta extra láska, do které má můj život vyústit, která bude tam za horizontem. A proto teda ten šepův výrok o tom, že je to prenatální příprava pro věčnost, pro naše pozemské putování. Tak to je první pozvání k tomu, jak nějak pochopit svoji přítomnost. Teď k evangeliu podařuji k tomu prvnímu čtení, který nějak spolu koresponduje. Čteme tam, jak Ježíš se dívá do přírody a mluví o tom, jak roste semeno a pak to hořičné zrnoučko. Podle mě první, k čemu bych chtěl nějak pozvat v reflexi k tomuhle, je totiž to, že je vidět, že Ježíš se pozorně dívá na, řekl každodennost normálního života a z ní čerpá pravdu Božím království v tom konkrétním teda případě. A to nás nějak
Může tvá doufář tomu, že se nám blíží čas léta, dovolený, snad každý z nás si dopře nějaký odpočinek, ale i v té každé každodennosti zažíváme spoustu situací, které také mohou stát strojem poznání. Akorát je k tomu něčeho potřeba navíc. Často to je takový oproštění od nějakého velkého spěchu, od ambice, když třeba člověk je v cizině, jsme z turistických průvodce, tam mu napíšou, co všechno je dobré vidět v tom městě, a teď, když člověk jede 1, 2, 3, 4, tak to může vést k tomu, že vlastně sice vidí všechno možné, ale ten život je to. To, že potkává na ulicích živé lidi, kteří se nějak třeba tváří, nebo že prožívá každodenní situace, třeba když člověk jde jinou, všimněte si třeba v přírodě podívat se na rozkvetlý strom. Nebo já jsem nedávno zastavil se u mraveniště, takový obrovský mraveniště. Na 5 minut jsem se díval na ten rej pohybu. Přenáším těžký věci sem tam. Vzájemnost těch mravenců. A teď to nemá žádnou, aby se z toho zdalo všeobecné poučení, které teď řekl pro všechny. Ale pro mě, který si nese nějaké otázky, řeší tak jako každý kolem své práce, rodiny, vztahu, hledání Pána Boha, tak dívání se, být podobně Ježíšovi ve schopnosti se dívat na prosté, drobné symboly, nepřehlídnout je a propojovat je s ptaním se mého srdce, může být další evangelijní písmo této neděle. Slovy Ignáce z Loyoly, mějme bystrý zrak, abychom byli s to ve všem hledat a nacházet Boha. A poslední výzvu, aby to nebylo tak dlouhé, kterou bych chtěl nějak učinit, to jdu trošku ale od lesa. Znáte tu indiánskou městské legendu o tom, že v každém z nás jsou ty dva vlci, kteří se perou. Jednoho dobrého, spravedlivého, veselého, moudrého, milého máme, a pak toho druhého, vzteklého, závislivého, zlostného, protivného. A ta otázka, který z těch vlků vyhraje, to ty indiáni říkají, no přeci toho, kterého krmíš. A tak to jistě je pravda, přinesenou naši životní příběhu. Jistě je důležité, jak vypadá náš denní řád, jestli tam je prostor pro modlitbu, stišení, vnímání toho, jak Pán Bůh k nám právě třeba skrz ty všechny dennosti mluví. A nebo je to honička za něčím, hluk, samý informace, internet, plnost od rána do večera, jak možná i před sebou sami. Ale pokud v těchto základní věci v tom denním řádu máme aspoň trošku nějak srovnané, trošku se snažím o to krmit sobě toho, který je vlka dobrého, spravedlivého, veselého, moudrého a tak dále, pak to dnešní evangelium, jako kdyby mě říkalo, ale už buď klidný, už se jako nestarej o to, jak to roste, kolik těch plodů, kolik těch klasů. V řečtině tam dvakrát zazní slovo automaté. Složeno v kmecním překladu, myslím, bylo, děje se to samo od sebe. Nějak samo od sebe někde ten klas, nebo stéblo a potom ten klas. Tak ten hospodář, který zaseje tento semeno, možná se může, ale nemusí jak starat a dívat na to, jak jako roste. Jistě je důležitá ta jeho poslední aktivita, aby to sklidil, ale víceméně on už moc neovlivní to, jak se to děje. Podobně i my třeba rodiče, když
vychováváme své děti a máme českou dospělé nebo dokonce dospělé, tak jako nějak jsme svědky toho vývoje, předáváme dovednosti, děláme, věřím, všechno, co je můžeme nyní. Ale pak, když už jsou děti velký, tak už jako, že to neovlivníme, co se s tím děje. Bylo by chyba nějak se vracet a chovat se a tím jako vyvědnými. Pavel, nebo pastorační péči, novokřtěnci. Jo, je dobře starat se, dávat jim možnosti, jak ten život nově darovaný k večstvu uchopovat, aby co nejvíc ty semínka klíčily. Ale do značné míry můžeme být jenom velmi omezeně. A musíme doufat, i my jinak se to zblázíme, že ten život se skutečně děje automaté díky daru. Díky tomu, že je Božím darem. Tak jako kdyby nás to evangelium také mohlo a mělo osvobodit od výkonnostního duchovního života. Od toho, kdy my totiž žijeme v době výkonu, který se furt měří známky ve sportu góly. A ono je to strašně jednoduché tohle dostat, když se nám dostane pod prsty nějakou kůži i v tom původním životě. Mám dobrý úmysl na něco se modlit. Vyslovuji modlitbu, zdá se, že Pán úplně neodpovídá hned, tak přidám růženec, tak přidám půst, tak přidám svatou horu, když natačí svatá hrada v tomu zemi. A furt tam bude na to jako na vádě díla. Pán Dům říká, že ten život se děje sám. A já jsem mnohem víc vyšel svědkem, který nemá překážet, než jeho výrobce. Bratři a sestry, bych na závěr shrnul ty tři pozvání, která vám i subičním. Když abychom žili svůj život jako prátální přípravu na věčnost tady, abychom byli otevření a vnímaví podobenstvím svého života, které nějak sami přicházejí a kterých si s lásky plnou pozorností všimnou. A abych nějak zakusil, uvědomil si, prožil vnitřně, dnes, znova, ten darovaný život od Pána Boha se děje automaté, že já jsem tedy víceméně jeho svědkem, nikoliv výrobcem, který to může tu jeho kvalitu, rozsah, kvantitu nějak smírkovat ovlivnit.